Jak jsem slíbil, budu dneska dělat video s bramborovým salátem. Omlouvám se ještě jednou všem, kterým už to video přijde pozdě. Prostě hold, aspoň bude na příští rok. A bramborový salát, to znamená, že potřebujeme brambory. A proč jsme tady? Ve sněhu. No, protože brambory ještě máme furt na zahrádce. A proč je tam máme? Protože tam jim je nejlíp. V zemi jim je nejlíp. A pokud se udělali dostatečně hluboký brázdy, tak ani nezmrznou. Jo? Vidíte, že i sníh je, jo? Že tady je už odebráno a ještě tady máme poslední řádek s bramborama, takže já se do nich pustím a jsem na to zvědavej, kolik tam bude, protože pod sněhem jsem ještě nikdy nedoloval, takže jdeme na to. Tak. No, jinak tady vidíte, že je náť, jo? A budete, jak tam krásně ten rajíč zalez, jo? Přestože fakt byly velký mrazy, sníh je, tak fakt jakoby, když je to ty brambory hodně hluboko, tak se mi tam nemůže nic stát, ale vidíte je, už lezou, jo. Ale kdyby byly zmrzlí, budou zelený, že jo, podívejte se, jo, úplně čerstvý brambory v prosinci, nebo koncem prosince, jo. Nádherná záležitost. Jo. Takže já se takhle odhrnu na stranu. No, podívejte. No, jak říkám, když je to dostatečně hluboko, tak žádná zem zmrzlá není. Přesto, že byly ještě před pár dny 15-stupňový mrazy. Jo. Takže doporučuji všem nechat to tam opravdu co nejdíl to jde. Protože jenom tak, také jsou nejlíp prostě uskladněný. Jo. Jo, tady mám další trs, tak ten ještě asi potřebovat nebudu. Bo já ho vezmu taky, když už jsem v tom, že jo. Dívám, je to jedno. Tak. Jo, ale. Žádný malý bramburky to nejsou. Krásná. Odrůdu vám neřeknu, to nevím. Prostě co jsem měl, to jsem tam vrazil. Tím vlastně i odpovídám. Tudle se mě někdo ptal, když jsem ukazoval video, jak se sází brambory, nebo jak je sázím já. Tak tenkrát jsem tam nedal video, jak prostě, jakou mám úrodu. Přiznám se bez mučení, zapomněl jsem na to, prostě jsem začal sklízet brambory, vydoloval jsem je, pak jsem si vzpomněl, že už byli uklizení ve sklepě, že prostě jsem to nenatočil. Nicméně tenkrát ta úroda nebyla taková pěkná, jako byla letos, takže proto jsem ji celou vydoloval naraz, nenechával jsem si ji v zemi. Dostali jsme na takový háďátka, červíci, takže ono ani konec konců nebylo o co stát, jo. Ale to nemělo vliv na to, že ty brambory fakt byly pěkný, jo. Podívejte se, jo, je to prostě furt nádherná brambora, jo. Takhle to je prostě, no. Tak, co potřebujeme dál do bramborového salátu? Já bych řekl, že nějakou mrkev, že jo. No a kde ji vzít? Do krámu nepoběžím, kouknu tam na záhon, pojďte se mnou. Mrkev tady mám zase z jiného důvodu, protože už ji mám zamražený spoustu a já tu mrkev skrmuju kozám a kravce, jo, takže proto ji tady mám, jo. Tak, koukneme na ní, podívejte, ale, jo, no, myslím si, že asi jedna mi bude stačit do toho salátu, jo, myslím si, že úroda pěkná, jo, já to tady teď nechám a pak to dostanu zvířátka. Takže, zelenina se očistí, respektive mrkvička, podnese se to všechno domů a doma se vám zase vozí. Takže, brambory jsem si očistil doma, koukněte na ně. Jo, snažte se, když děláte takhle brambory, protože se budou samozřejmě vařit ve šlupce, jo, to je jasný, jak se říká na loupačku. Takže snažte se ty brambory, které budete vařit, aby byly přibližně stejně velký. Když dáte malou a velkou, každá ženská to ví, malá bude rozvařená, velká bude nedodělaná. No, takže se snažte prostě vybrat si přibližně stejně velký. Tak, samozřejmě posolíme. Přiměřeně zapne. Tak, mrkvičku jsem si tady připravil, nakrájel, je samozřejmě syrová, takže si ji tady trošičku podusím
Odusím si ji na másíčku. Trošku másla. Mrkvička. Tak, až to bude teplý, tak ji podusím. Uvidíme si, kolik mi pustí šťávy. Když by bylo málo, malinko můžeme podlejt. Jo, jinak samozřejmě brambory přikopíme u krycí, tak, aby jsme to měli dřív vařený. Brambory, až začnou vařit, je potřeba, aby voda pořádně bublala, jo, aby na jednom místě nebyly brambory jakoby nedodělané, aby to bylo všechno stejnoměrné. Jo, na másíčku uděláme a už se nám to začíná rozehřívat máslo. Jo, takže osmahneme mrkev, podusíme ji do měka. No, to bude prozatím vše a zase při dalším postupu se ozvu. Mrkvičku mám asi po 20 minutách úplně vydušenou do měka. Samozřejmě jsem ji musel podlejt a jenom jsem chtěl říct, že není potřeba tu mrkev dělat úplně do hrozně moc měka, protože salát je o tom, aby se kousal, ne, a ne aby se v puse úplně jakoby rozplynul, jo, to určitě ne. No, takže voda krásně vydušená, mrkvička mikonkatá, takže to můžeme stáhnout, dát to pryč. No, vidíte, že tam mám i poklici, že jsem to krásně dusil. Jo, tak, brambory budou za chvíli. Takže brambory jsou hotový. Jo, tak, teď je scedím a nechám vychladnout, potom brambory voloupu. Jo, takže to je jen pro teď. Brambory mám trošku skladlý, takže si vyndám a budu je loupat. Jo, proto jsou brambory na loupačku. Jo, takže voloupu si brambory, ale až budu voloupaný, tak je dám ještě dochladit, aby byly opravdu hodně studený. Jo, takže teď jenom tak, abych je udržel v ruce. Jo? A až to budu mít, tak je vezmu a znovu je dám je chladit, aby byly opravdu úplně až vevnitř, úplně ledový. Všechno mám připravený. Teď už půjde na samotný míchání našeho bramborového salátu. Takhle ten bramborový salát dělám já, respektive moje žena. Tak ho děláme oba dva. Jsem jí ho naučil. Tak a když ho naučím i vás, tak samozřejmě budu taky rád. Spousta hospodinek mi řekne, že na bramborovém salátu nic není. Naprosto souhlasím. Nicméně toto video dělám hlavně pro ty, kteří ho třeba dělají po prvním životě. Jo, zakládají rodinu, mají svoje první Vánoce, nebo prostě kdokoliv. Tak, takový návod prostě, jak neotravovat maminku a být trošičku samostatnější, nebo respektive nechodit do obchodu si ho kupovat, protože si ho můžou udělat sami. Je mi jasný, že spousta lidí nebude mít ty suroviny, co mám já, jako ty domácí, musí se koupit, to je normální věc, s tím se nic neudělá. Takže do zpovídání jdeme na to, takže začneme bramborama, který si na takovýhle nástroji prostě udělám na určitou velikost, která mi bude vyhovovat. Prostě to jenom takhle promáčknu, mám takový hranolky, jo, z toho. Jo? Tak. Samozřejmě lepší by bylo, kdyby člověk měl vyloženě brambory, které jsou jakoby na salát dělaný, jo. Jsou salátový, jsou varní typy, jo, prostě těch vodů je velká spousta. Já mám to, co mám na zahradě. Krojíme, je to dost velký. Tak. Ani nevím, kolik si ho budu dělat teď, protože samozřejmě tohle je jenom kvůli videu. Protože ho nedělám tolik, jinak ho děláme víc. Ale
ale takhle bych to asi viděl, tohleto množství. Tak, vajíčka na tvrdo, to jsem ani neříkal, takže to říkám teď. To samý, takhle ty vajíčka projedeme. Je spousta lidí, kteří mají vajíčka hodně rádi v tom salátu, můžete si jich dát víc, já na toto množství jsem použil 3. Jinak určitě se mě neptejte, kolik čeho tam mám dát, jo, je to prostě od oka, jak to je, tak to je. Někdo to má radši jináč, takže si to může udělat podle sebe. Takže mám brambory, mám vajíčka, dám tam trošku hořčice, tak žíci zhruba asi na tohleto, plnotučný, možná ještě přidám malinko. Teď tu naši mrkvičku osmaženou na másle. Mám tady uzeninu, syrovou cibuli, mám malý kousíčky, to samý nakládanou okorku, sladkokyselým nálevu. Tak, osolím. Brambory už jsme solili, takže opatrně s tou solí. Opepříme, to samozřejmě zase, jak každému chutná, že jo. Tak, hrášek, ten máme taky ze zahrádky, jo, ten je zamražený, teď už mi tady povolil krásně. A ve finále naší majolku, podívejte se, jak krásně drží, nádhera, jo? Tak. Jinak když budete dělat tu majolku, tak a nebudete ji spotřebovávat hned, dejte si do nějaký skleničky, dejte si do nějaký krabičky s víčkem, aby vám v lednici neosychala, jo? Takže nakonec jsme dali majolku. Teď to smícháme všechno dohromady. A zase, jo, někdo má radši, když tam té majolky je víc, někdo má to radši, když je jí tam míň. Podle mýho, tohleto, co jsme tady dneska vytvořili, tak je úplně přesně akorát. Ani moc, ani málo. Bombastický. Tak, já to ochutnám. Tak, za mě ještě můžu malinko přisolit. Mám rád bramborový salát, když je trošičku navinulej, takže použiju tulák z mých okurek. Zamíchám. A ta majolka to pojme, nebojte se nic. No a když uděláte ty brambory, aby nebyly rozvařený, tak se nemusíte bát, že byste je tím mícháním nějakým způsobem jakoby rozmačkali nebo něco. Jo? Takže koukněte na to, jak to vypadá. Jo? Mrkvička, vajíčko je tam hrášky, je tam prostě všechno, co tam má být. Nějakou ochutnávku extra s tadyškou nebo to dělat asi nemá cenu. Doufám teda, že jsem vám byl nápomocen s těmi videem. Moc bych to uvítal, kdybyste mi to napsali. Ti, kteří bramborový salát zvládají, kteří ho dělají normálně, tak samozřejmě pro ně to nemá nějaký větší význam. Maximálně se můžu inspirovat tím, jak to dělám já a jak to třeba dělají oni. Popřeju hezký Vánoce, popřeju, aby vám bramborový salát chutnal tak, jak chutná mě. Ať se vám daří a budu se těšit u dalších videí. Ještě jsem zpátky, ještě jsem vám chtěl jenom říct,
abyste se podívali na video, kde se ta majolka dělá. Pro ty, kteří třeba si pustili tohleto video o balmorovém salátu jenom tak prostě náhodně a to předešlé video neviděli, tak jenom připomínám, že návod na domácí majolku mám na svém kanále také.